Ahoj, dneska jsem tu s videem, jak si udělat líp zip u kolové sukně, nebo u čehokoliv jiného v podstatě, protože když jsem svoji kolovou sukni šila poprvé, tak to dopadlo, řekněme, ne úplně tragicky, ale nebylo to prostě ono. A teď už mám svoji úžasnou knížku o šití, kde jsem našla postup, jak ten zip zašít správně, a tak jsem se rozhodla, že se s vámi o to podělím. Takže původní návod na šití sukně je ve starším článku, link máte nahoře nad videem, tak si klidně podívejte. A dneska vám ukážu teda, jak zašít správně ten zip. Jsme ve fázi, kdy máme ustřiženou sukni a máme prostřižený vlastně tady takhle prostřižený ten střih. A teď si dáte tu sukni na ruby. Takhle. Sestahujete to, nechte si přešívat tak centimetr a půl látky, ale normálně to takhle prostě, takhle to vezmete, tak jak to je ustřižený, sestahujete, jedná se o plochý šéf, sestahujete až nahoru, vezmete si, nebo se špendlíkujete, to je jedno, jak jste zvyklí, vezmete si zip, který chcete do sukně zašít a přiložíte ho k hornímu okraji, takhle k tomu pasu, a vyznačíte si, kam až vám sahá. Křídou, špendlíkem, jak se vám bude líbit prostě. A sednete ke stroji a od spoda až k té značce, kde začíná zip, tu sukni sešijete. Zbytek sešíte buď na velmi široký stehy, anebo ručně. Vezmete žehličku a rozžehlíte ten spoj, tak aby prostě takhle rozevřel. Vezmete zip, přišpendlíkujete si ho, tak aby byl přímo uprostřed toho budoucího švu a přišijete ho vlastně takhle na 3krát. Takhle nejdřív ho přišijete takhle ze spoda, potom ze spoda nahoru a potom otočíte tu sukni jakoby na tu správnou stranu, nalíc, prostříhnete tady takhle tu část, kde je ten zip a máte zašitý zip. Vidíte, že to je, když to takhle vezmu do ruky, tak prostě ten zip je krásně zakrytej. Takhle tam krásně jezdí, žádný problém. Vypadá to mnohem líp, než kdybyste to dělali nějak vlastnoručně, jako jsem to dělala minule já. Jenom nezapomeňte vzadu nechat dostatečnou mezeru mezi těma dvěma švama, aby ten zip měl kur jezdit, jinak to je všechno. A teď už vlastně zbývá jenom přišít ten pásek. To si otočíte tu sukni s tím přišitým zipem na ruby. Takhle přešpendlíte z téhle strany ten pásek. Ohnete si ho, jak potřebujete, přišpendlíte ho z druhé strany nebo přistahujete, to už je na vás, aby bylo třeba ty 2-3 cm široký, jako mám já. Necháte ho na jedné straně přesahovat, takhle, o 3 cm, 3-4, jak budete chtít. A přišijete. Obšijete vlastně takhle dokola tu přesahující část, aby vám se netřepila, vyříznete tam dírku na knoflík, nebo přišijete háček, já jsem to dělala s knoflíkem, obšijete když tak tu dírku s tím knoflíkem, na druhou stranu přišijete knoflík a máte vlastně takhle zapínání. Takhle to celý vypadá, když vám otočím tu sukni. Takhle vypadá to zapínání. No a to je ode mě asi všechno. Díky za pozornost. Pokud budete šít kolovou sukni, tak vám přeju hodně štěstí. A u dalšího videa zase někdy ahoj.